Film Svatý Václav z roku 1929 je doslova opředen mnoha legendami a historkami, ať už těmi, které souvisejí se vznikem filmu samotného, tak se vznikem hudby, která k němu byla komponována Oskarem Nedbalem a Jaroslavem Křičkou. Ty legendy se vztahují samozřejmě i k tomu, co následovalo potom, protože ten film přišel do kin až v roce 1930 a jako poslední němý film dá se říct, že propadl, protože nastoupil do Prahy zvukový film a němý film už téměř nikoho nezajímal. Takže tehdy, vlastně po té premiéře nebo po několika provedeních pražských, kdo si vzal noty a dal je do bedny a ta se objevila teprve po 80 letech v archivu svatovícké katedrály. A po těch 80 letech my jsme tehdy tu partituru i s filmem znovu uvedli se Symfonickým orchestrem Českého rozhlasu. Nyní mám tu čest zase po dalších 8 letech uvést tuto krásnou hudbu s dalším skvělým orchestrem, se Symfonickým orchestrem hlavního města Prahy, FOK. A je to samozřejmě krásná příležitost, jak oslavit výročí republiky. Přijďte se podívat, je to opravdu unikátní záležitost, unikátní vhled do historie českého filmu nebo československého filmu, i do historie jako takové, protože ten příběh svatého Václava je zde zpracován velmi poutavě, velmi krásně vyprávěným stylem a ta hudba Nedbalova a Křičkova tomu filmu neobyčejně dobře pomáhá a slouží. Bez ní by ten film byl poloviční, ne-li menší. A ten film pouze neilustruje, ale vyloženě dotváří, jak je psaná přesně na konkrétní scény. Je velmi krásná, dramatická, líbezná, samozřejmě, že se v ní několikrát ozve svatováclavský chorál a tak dále a tak dále. Přijďte se přesvědčit sami a my vás tímto srdečně zveme. Jan Kučera vás zdraví.